momentálně velmi dobrý. Dobrý to je ten hajzl. To je on? Nejlepší. To jsem já. V listopadu se skáče taky? Že si plál. Já myslím, že uděláme výjimku. Když nás bude natáčet. A je vítr, že jdeme. A tady si postavíme tu cestě, jak je vidíme. Worker of pride, my debt to the status quo.
Tak jaké to bylo? Já řeknu, že to byl právě pěkný hajzl. Máš tady nějaký control, and you thought